A já jedu, přejedu kolem tebe za chvilku a když tak je na sebe nalákám, no. Proč to tady běhá v kombinéze? V kombinéze? No, Zabít, nebo... zabít, jestli to není svorok, zabít. Já mám No. bágl a zelený hadry. Jsme z Stodola, vidí. No, od Stodoly. Má těžký kulomet. Těžký kulomet. Jo, Korpsman. to jsem já. To jsi ty? Asi jo. Infected. Jo. Tady jsi pokládal, jo? Duby, jo? K těm spodním kasárnám jdeš, u té vody. Ok, tak to zbyl ty, já už jsem chtěl fakt střílet. Abych normálně střílel, kdyby to bylo jít otevření už. Kde oni mají tu bázi ještě jednou? 15 minut. V Komírně jí mají. To znamená, že musí projet Černem. No, ale až do Elektra, nebo? Ne, může jít nahoru, že jo? Jede proti mně. Jede ne, proti mně. Zpátky, zpátky, otočím, já to točím, vole, neboj se, už po mně střílí, vole. To nedám, jo, tohleto. A už mám zlomený nohy. Šlapej, šlapej. Já šlapu jak ďábel, vole, teď jsem schovaný zatím. Píčo, za chvilku umřu. Ale já zkusím umřít přímo na tom přejezdu, zkusím umřít, jo? Jo, umři na tom přejezdu. Vyskakuju, op. Teď. Vyhodil jste do vzduchu, nebo ne? Protože ho mě odrazil do řitě, že jo? To vypadá doby. Jsi mě viděj. No, víš, když ten odpál, když jsem ti řekl, no. Oni byli přímo nade mnou na tom tom, že na tom přejezdu. Ty běžíš tu kopce, teď mám Jo.